Nazdar, my vám chceme ukázat dneska Forbes tady z té kamery, která prej zabírá úplně všechno. Já nemám nejmenší tušení, co tam uvidíte, ale tam bude něco. Tak tadyhle to je Forbes, tamhle vzadu je taková nástěnka, kde vzniká nový číslo, který vyjde příští týden. Je to Forbes Live a už je skoro hotový, ale ještě to je daleko. Tady jsou kolegové, Zuzka, Pavel a Štěpán, který tam není vidět, náš grafik. Tady je Michal, který jediný tuší, co je na tom videu, protože to kontroluje z nějakého telefonu nebo co. A tamhle, když to takhle otočím, vidíme naší digitální, progresivní, hudebně zábavnou redakci, která se stará o Forbes.cz a všechny strašně pokrokové a progresivní věci, které si dovedete představit. A který vidíte, tamhle vzadu je strašně tajná věc, to je naše plánovací tabule, kde si nesmíte nic přečíst, takže to otočím. A tady je Michal, který to celý vymyslel. A tadyhle je prostě náš bordel ve Forbesu a kancelář nebo redakce, z který se snažíme pro vás dělat nejlepší časopis na světě, nebo aspoň v Česku. Tak si ho kupte a čau.